Dobrý den, dámy a pánové. Fialová vláda podpořila likvidaci automobilismu nařízenou z Bruselu. Auta budou jen pro nejbohatší. Evropský parlament v minulém týdnu definitivně schválil novou normu o nulových emisích, která mimo jiné obsahuje zákaz prodeje nových automobilů se spalovacími motory v členských státech Evropské unie po roce 2035. Toto opatření společně s připravovanou emisní normou Euro 7 od roku 2025 bude mít zničující dopady zejména na automobilový průmysl, který je páteří české ekonomiky. Tvoří zhruba 10 % českého hrubého domácího produktu na hospodářskou prosperitu, na zaměstnanost. Můžeme očekávat zánik 100 tisíců navazujících pracovních míst a na životní úroveň občanů. Tuto pro Českou republiku likvidační normu podpořili v předchozích hlasování na jednání Rady Evropské unie v době českého předsednictví zástupci současné Fialovy vlády. Konkrétně můžeme jmenovat ministryni životního prostředí Annu Hubáčkovou z KDU ČSL a nyní i vládní europoslanci zvolené za Piráty a TOP 09. Europoslanci zvolení za SPD hlasovali samozřejmě proti. Tímto opatřením dojde i k drastickému zdražení osobních automobilů, které se tak stanou luxusem pro úzkou nejbohatší vrstvu společnosti a pro většinu občanů se stanou finančně nedostupnými. Norma o zákazu prodeje aut se spalovacími motory je součástí programu Green Deal Evropské unie, který schválil i tehdejší premiér Babiš za hnutí ANO. A podporuje jej i premiér Fiala za ODS a celá jeho vláda. Tyto kroky hnutí SPD odmítá. Děkuji. Téma doplní europoslanec a člen předsednictva Ivan David. Já bych chtěl zdůraznit, že ta norma Euro 7 se netýká pouze emisí, ale týká se i otěru pneumatik a brzdového systému a tak se týká i dokonce elektroaut. Takže i elektroauta se zdraží. To zdražení výroby podle expertů z automobilového průmyslu bude u levnějších modelů zhruba o 60 tisíc, u dražších modelů potom až 100 tisíce. Samozřejmě to povede k snížení prodeje těchto aut, protože stále více lidí se dostává do kritické finanční situace a to dále povede k tomu, že stará auta budou o to déle používána, nebudou se obměňovat vozové parky firem a to znamená, že ve skutečnosti dojde k většímu poškození životního prostředí. Je sice pravda, že někteří poslanci za vládní strany se zdrželi hlasování nebo hlasovali proti, ale titíž poslanci hlasovali pro Green Deal, z něhož tato norma vyplývá. To znamená, že oni jsou pro zásady, ale tváří se, že jsou proti důsledkům těchto zásad. Takže takový přístup samozřejmě musíme odmítat a oni nesou odpovědnost za důsledky, které z této normy a jeho přijetí vyplývají. Já bych tady ještě doplnil, takže k čemu tady teďka kvůli Andreji Babiši znutí ANO a kvůli Fialově vládní pětikoalici dochází? Oni podpořili Green Deal, podpořili tím pádem, že auta budou jenom pro ty nejbohatší a tím pádem zásadně likvidují dostupnost aut pro řadu českých občanů. Podívejte se třeba na venkově, tam se bez automobilu těžko obejdete. V urgentních situacích, v noci se něco stane, babičce, dědečkovi, potřebuje urgentní péči. Takže a hnutí SPD prostě odmítá, aby automobil byl dnes dostupný pouze pro nejbohatší lidi, aby se z automobilu stalo luxusní zboží. A to všechno tady způsobují všechny ostatní strany, kromě SPD. My říkáme, že auto má být dneska dostupné pro běžné občany. A tohle to je výsledek té politiky Evropské unie a těch prounijních stran, to znamená hnutí ANO a Fialovy vládní pětikoalice.